Vítám všechny investory a sběratele. Představíme si mincovní box Leuchtturm s čtvercovými přihrádkami. Box je vyroben z kouřového hnědého plastu s pevným čirým plastovým víkem. Boxy mají ze spodu malé nožičky a ze zhora dírky pro tyto nožičky. Boxy jsou proto dobře stohovatelné a drží stabilně na sobě. Zároveň nedochází k poškrábání horního víka a mince v nich mají stále krásný reprezentativní vzhled. Boxy mají čtvercové přihrádky a lze do nich ukládat mince s kapslemi neboli bublinkami, ale také bez nich. Výstelka je z červeného sametu a nemusíte se bát o poškození mincí. Boxy lze koupit po jednom kusu v různých velikostech. Můžete si tak například koupit jeden univerzální box s různými otvory a časem dokupovat další, podle toho, jak se bude vaše sbírka zvětšovat. Boxy jsou dostupné od nejmenšího průměru 24x24 mm z 80 políčky. V nabídce je také varianta pro standardní kvadrum kapsle 50x50 mm. Největší varianta boxů má otvory o velikosti 67x67 mm. Jednou z možností je box bez přihrádek, do kterého lze uložit šperky a jiné cennosti. V nabídce je také varianta pro investiční slitky v blistru. Všechny druhy boxů jsou spolu kompatibilní a lze je stahovat na sebe. Boxy si můžete označit samolepkami s vlajkami, ročníky, římskými číslicemi nebo názvy států. Kromě vlaječek můžete všechny ostatní samolepky nalepit zepředu nebo z boku boxu. Případně dobře poslouží také vložený papírek se základními údaji a pořizovací cenou. Všechny boxy lze následně uložit do skřínky nebo kufříku vyrobeného speciálně pro tyto boxy. Na ukázku zde máme cestovní kufřík Leuchtturm, díky němuž lze boxy snadno přenášet. Má zavírání na klíč a nechybí ani pevné madlo. Ze spodu jsou 4 malé nožičky, aby kufřík nestál plochou na zemi a nepoškrábal se. Do kufříku se vejde 10 boxů. Společnost Leuchtturm je světoznámý výrobce s tradicí již od roku 1917 a disponuje více než 6000 výrobky. V poměru užitku a kvality se stal v komunitě sběratelů dobrým standardem.